si nejsem vědoma sebe, tak jsem plně v tom obsahu, takže všecko mě vykolejí, všecko mě vykývne, všecko mě vezme. Jsem jak list ve větru. Když si uvědomím, že jsem prostorem klidu, ze kterého to vnímám, kterého to můžu uvědomovat si, i díky tomu, té mysli, no tak to se vlastně to přestane být živeno a čemu nedávám tu pozornost, takovou tu, že se jako na to chytám, tak se o mě přestává jak kdyby zajímat. Když nějakému člověku dáváte pozornost, cítíte ho, jo, tak mu to dělá dobře. Když se o něho přestanete zajímat, tak nejdřív se třeba domáhá, že jo, jako ty jsi mi to dával a ty jsi mi to nedáváš, no a pak se přestane třeba o vás zajímat. Pokud jde na pozornosti. A ego jede na pozornosti. Láska nejede na pozornosti, ona jede vlastně, ona si nevyžaduje, nenutí. Jo? Takže my ego necháváme ego, my s ním nic neděláme, s tím obsahem. Jenom si víc, jak kdyby všímáš a ono to potom jde do takového, jako to se stišuje. Je to méně výrazné, některé myšlenky už nechodí vůbec, je tam mysl tiší, ale ne protože ji někdo chtěl stišit, ale protože já tam nedávám tu pozornost, nezachytávám ji tam. A když ji tam zachytnu, tak nic se neděje, nic si nevyčítám, protože to je určitý jako návyk tam tu pozornost dávat, všecko řešit, na všecko se hned chytit. Jo? Bavit se dramatem. Tak to je, takže prostě jenom nejsme v té úrovni. Necháme to, ať se to tady pluje, ať se to tady dělá, co chce, ať si to tam pořeší, ta hlava. A já tam nejsem. A když tam jsem, tak jsem si toho vědoma. A když už si to uvědomím, tak už tam zase nejsem. Takže jaký je problém? Si to uvědomit. No. A to si nemůžeš nastavit. Zítra si to uvědomím. Stejně bude dělat. Přesně tak. Čím víc otevíráme ta témata, jo, bavíš se, a to se taky děje, že jsou kolem tebe lidé, kteří se o tom baví, tohle. Už nejsou tam lidi, kteří se rádi rochní prostě v nějakých problémech, jo, ve vytahování nějakých sraček, dramat. No, ego se chvilku nudí. A pak už se to překlene do toho. Čím dál více klidu. Takže si jenom navnímejte, jak tady Soňa hezky řekla to téma, že už byste od teďka už prostě nešli nikam, že už je hotové, jsme tady. A že není pro co jít a kam jít. Veškeré zbytky snahy, které tam snad ještě byly, tak je můžete zahodit. Jsme doma. Může tam být soulad, může tam být příjemno, může tam být odpor, cokoliv. Je OK. Jestli má nějaká hlava nutka něcokoliv říct, tak klidně. Co vnímáte?
jsem se chtěla zeptat, jak je to s bolestí. Se mi furt opakuje bolest v ramenním pásu. No, co prožíváš, když to bolí? No, je to už tak častokrát, že si říkám, Pane Bože, co zatím je, co to, tož to furt je. Jsem myslela nejdřív, že to je, když pracuji na zahrádce, tak jsem přestala a teď mě překvapuje, z čeho, ze všeho. Já jsem teda sem přijela, že mě to teda jako bolí, že jsem v sobotu dělala to, co jsem nikdy nedělala, že jsem zkoušela žonglování a mě tady zase začalo tak bolet. Já si říkám, Pane Bože. No, tak a teď mě vede, ať se k tomu vyjádříte vy. Co tam vnímáte? Strach. Obavy o sebe, o svůj život, o své zdraví, co s tím bude. No já těma bolestma procházím taky poměrně dlouho a mě to teda upřímně dost sere někdy. Já cítím obrovský vztek jako na to tělo, na to, že to nefunguje, tak já si představuju a myslím, že to tam pěkně háže, protože mě to provází už 4. rokem. Teď je to teda čím dál tím lepší, co nějak jako fungují s Pavlem Surmou a s Míšou. Ale musím říct, už nebudu opakovat to prosté slovo, ale to je i první emoce, která mi tam naskakuje. Vztek a jako nasranost. Na to, že se to děje. Tak si do toho na chvíli vstoupím, zanadávám si. No, tak z toho nějak vylezu ven. Tak, s bolestí je to úplně stejné jako s myšlenkama, s pocitama, jak jsem o tom teďka mluvila. To znamená, jakmile se na tu bolest chytneš, jakmile vlastně začneš to řešit, nebo chytneš se na myšlenky, proč to pořád mám, proč to tady je, tak už vlastně vyhovuješ té mysli a dáváš tomu pozornost a udržuješ to v realitě. Jo? Když vylezou emoce tohoto typu, ta nasranost, jako tak super, protože zase jenom vidíš, co je na to navázané, ale neznamená to nic. Zase jenom se něco uvolňuje a uvolňuje se to právě díky tomu, když do toho vlastně nevstupuješ. To znamená, když vnímáš, teď to zabolí, teď je tam nějaký odpor, to znamená nějaká myšlenka, proč to tady je, nasranost, že to tady furt je, jak dlouho to ještě bude a dovolíš celému tomu balíčku, který se prostě vyjeví, aby byl viděn. A to je všechno. To je všechno. Žádné hledání souvislostí, žádná hledání příčiny, žádné ustupování ve smyslu, tak už nebudu dělat toto, protože to mám asi z toho. Jo? Samozřejmě pokud jako u toho nemůžu ani pohnout rukou, tak nebudu kopat jenom proto, že já to jako budu ignorovat, já jsem bytím všemocným a nikdo mě tady nebude omezovat, to už je zase jako jiný odpor, jo. Ale když tomu vlastně já zase nedám tu výživu, aby to tu mohlo žít skrze ten odpor, tak se to projeví, ukáže se přes to tělo, co je potřeba a nemusí to tady být. Ale je zatím ta jedna věc, že ta neodporový stav je to, že já neřeším, jestli to odejde nebo ne. Já to prostě neřeším. Ale fakt, že v té bolesti, která trvá poměrně dlouho, je to velice náročné. Tak. A všimni si teď ty myšlenky. Ano, zase tam jede. A ego si to takhle umí obhájit. Jako to už se opakuje dlouho a to je pak velmi náročné. Ale ono se to nemusí opakovat tak dlouho. Ono to nemusí být náročné. Když té bolesti nedáš už tu pozornost, kterou ona chce, protože ona ti vytváří drama přes tu bolest. Ono se to, jo, to ego to umí různě. U někoho se to děje přes tělo, u někoho přes vztahy, někdo přes peníze to má, někdo přes děti a tak dál. To je úplně jedno, co to na sebe vezme, jo. A ještě jsem si všimla jedné věci, že u toho těla si to ego to umí obhájit jak kdyby víc. Jo. Jako dobrý, u těch věcí, takových těch mentálních a psychických, to rozumím a to je jasný a to jde. Ano. Ale co to tělo? No ale to tělo je to též. Fakt. To není nic jiného. Jo? Ale když se nad tím začnu jako podivovat a zas a proč, no to je mohutná energie, kterou tomu věnuju.
Když se k tomu postavím nezúčastněně, tak jako dobrý, tak mě tady něco bolí, rameno, OK. A nic. Tak ten moment se tomu třeba přizpůsobí, že přestanu kopat nebo něco, ale a to je všechno. Jdu normálně dál. Potom je to už ale oveľa rýchlejšie, keď sa to vráti. Prestane ti boliť teda. No, tak. Tam dokud vlastně na tom naskočíš tím strachem, No. tak to znamená, začneš řešit, protože když začneš řešit, tak je zatím vždycky strach, že to tam nemá být, nebo se s tím musí něco udělat. Nemůžu to tam nechat. To je vlastně, jo, když si to všimnete, to má společného jmenovatele. Keď to odsúhlasíš, tak je to rýchle. Tak, a to je stejné, jo, vlastně. Nemůžu přestat na sobě pracovat, nemůžu tam ten bordel nechat. Nemůžu přestat věnovat pozornost té bolesti, nemůžu ji přestat odstraňovat, nemůžu to tam nechat. A všimněte si, k čemu to celé vede. Nechme to tam. Mě tady, jak jsem se rozkašlala, No, všimla jsem si, no. ano, tak tam mě tam naskočilo, že už se nemusíme teda nic snažit. No ale to budeš pasivní úplně. A už mi to tady úplně v tom krku. To úplně to vzdáš, ale. No, to mi tam teď úplně, co jsem tady teď říkáš hlasy. Můžeš přece vzdát a být pasivní. No právě, že můžeš. Jo, jenom vylízá ten program, nesmíš to vzdát. Pokud ti to nejde, tak přidej. Tak přesně, musíš proto, aby něco mělo. Snaž se víc, snažíš se málo. Ja môžem mám skúsenosť práve s bolesťou a to nie je teda, ako zuby sú dosť citlivé, že no, ako, išla som spať s tým, že áno, cítila som a v noci som sa zobudila na to, že ma ozaj bolí teda táto strana celá. Si nič, tak dobre, tak ležím ďalej. Ležím. Zaspala som. No a neviem ako, vôbec neviem ako som zaspala, len som proste si povedala, dobre, bolia ma zuby, no. A ráno som sa zobudila a nič. A vôbec ako som, no hlavne som skúšať, prečo teraz s tým, no nič nebolo, nič, vôbec nič. No, to je. To je totiž fakt všecko iluzorní, ale ono se to jeví strašně reálně a dokud jsme spojeni jako kdyby s tím, nebo jsme dost jako ještě ve strachu, spojení s tou myslí, tak to všechno prožíváme strašně reálně, skutečně. A ono není. Míšo, můžu se zeptat? Jak je to, že když tak jako, nechci říct mysli, ale pobývám v té horní části víc do hlavy, tak mi ty myšlenky jedou jakoby rychleji, ale když jsem u sebe, přijde mi, že jsem dole. Je to konstrukt nebo to tak? Je to pomůcka, kterou jsi tak zvolil, pro sebe, že funguje. Že tomu dáváš jako konkrétní místo nějaké. Nebo může fungovat vlastně ta pomůcka. Tak funguje ti, ne? Mně přijde, že jo. No tak super. Vlastně ty si jako vizuálně pomáháš tím, že dáš pozornost jinam než do té hlavy. A proto ti to ulevuje. Ale jinak si bytím. A to není vázané na hmotu. Jsi tady všude. Celé jsi to ty. Je to tvoje mentální představa, celé tady toto. Jo? No. A protože ta mysl byla silná a ty vlastně už ale jakoby začínáš se uvědomovat, kým jsi, tak si vlastně ještě jakoby přes tu mysl pomáháš odklonit tu pozornost tím, že si najdeš jiné místo, kam zasoustředíš tu pozornost. A to je fajn, to je prostě pomoc, která teď je funkční a pak už to třeba nebude potřeba.
Už to plně vnímá to, co tady stále je. Vůbec se nemění. Neexistuje tu žádná osobnost, žádný tlak, žádná důležitost, žádný nedostatek. Touhle plnosti si. Plné prázdno, spokojené prázdno. Neděláme žádnou aktivitu, nemeditujeme, pouze si uvědomujeme, čím jsme a co je tady pořád. Nedá se to ztratit ani získat, jenom tomu věnujeme pozornost, jo? Prosím vás, aby si někdo nemyslel, že meditujeme. To už by zavanilo a zase akcí. Když budu dobře meditovat, tak to tady zvětším, udržím, získám. Nic, jenom tomu dávám pozornost, tím tomu, co jsme. Nemůžeme tím nebýt, to nejde. Teď jsme doma. A teď si to jenom uvědomujeme, to je celé. Než přijde mysl a trošku to rozehraje. Musím něco dělat, že takhle to je moc pohodové, klidné, bezproblémové. To dobré navnímám. Ja normálne niekedy, keby som počula, že ja už sa tu tak nudím. Akože toto, ne? No, a to je pravda, ego se nudí. Tak, no nudí sa. Chudá. Je to náročné, strašně. Má to náročné, no. Rozhodně. Když si uvědomujeme sama sebe, jak to má Keď dost sa náročné. do toho vložím ako ja, ako Eva, že tam teda má tu mysel a hej, tá No, tak ty postavička. naštěstí nejsi Eva, no. No nie, ale keď to tam sa tak ako rozumím, žijem to naspäť do přelívá. toho, tak Chci být Eva, nebo chci být bytí? no, tak ako poviem ti, že Když tady je nuda, v té Evě nebyla nuda. To mám je utrpení, ale zase na druhou stranu jako je spousta zábavy, no, tak ještě uvidím, ještě počkám. Víte jo, každý jak potřebuje. No. Ano, tváří se to v určité fázi dost nudně. Ale to je jenom pro ego, které bylo zvyklé se houpat a bavit. Jenomže pak to nuda není, to je jako... Ne, vůbec ne. To je jako, To, no, tam to je to nuda. super. To je nuda, jak se to furt houpe. No. Jako, to je to je do kolečka. To už je fakt nuda. No, Jo? no. Už očekávání, nadšení, boom, utrpení, dolí. A zase nahoru, a to není to nuda. No to baví jako. No, tak někoho to baví celý život, proč ne? No, tak to chce každý, ale právě tam to, že to prostě propustíte, jo, a jste tu, tak ta přítomnost začne být tak živá. No, přináší furt něco nového, ne, jo? A hlavně, paradoxně i to, co tam si ta osobnost i přála v mnoha ohledech, tak se zajímavě plní. Protože zmizel ten, kdo si to vynucuje, kdo to potřebuje, kdo bez toho nebude, kdo si na to počká a podobně. Tak je to tak automatické. Jako kdyby to tady celou dobu čekalo za dveřma. Hej. No, už to čekalo, tak otevřeš. To se mi líbí, to přirovnání, nevím, který chytrý to řekl, že
tak dlouho jsem bušil na ty dveře, až se začaly otvírat, ale zjistil jsem, že zevnitř. To mi připadá naprosto výstižný. Škoda, jak zevnitř. Jako, když bušil na dveře, tak někdo z druhé strany. A bušíš na dveře, chceš někam jít, že jo? Jo, takhle, a oni se ti jako otevřou a otevřou se ti zevnitř. Že ty tam seš. No, takže jsou jenom dvě roviny. Rovina osobnosti, nebo rovina problému, kde pořád je co řešit, nebo rovina bytí, rovina bezproblémová, kde není co řešit, je to plyne. Pak už je to o rozhodnutí, o určitém dozrání, kde chceme zdržovat. Tak vyvstávají otázky, nebo jsou mysli tiché. No stejně neovlivníme, jestli se rozhodneme pro to nebo pro to. Stejně se to děje samo. A i tohle se děje samozřejmě. Stejně se nerozhodneme. Děje se to samo. Takže proč tady vlastně jde? Co se to děje? Stejně nemá žádný důvod. Zkus tady nebýt. Ale že to prostě stejně nemá žádný důvod. Stejně až to má... Ani smysl. Ani smysl. Už to prostě přijde. A to jenom si se podívejte. Tak, ale zároveň vlastně i ta setkání a to mluvení o tom a ta slova jakoby podporují vlastně to jakoby zrání. A to připravuje. Rýchlejší, lehčí. No z toho stavu bytí pak vidíš, jak to je celé nesmyslné, žádná cesta není, nic takového. Ale pro ten jakoby proces, který pak zjistí, že není, tak je to i vlastně důležité. Vlastně platí obojí. A tohle Lova nepobere, takže no to, na tom nezasekne. To nějak zasekla. To je dobře, protože to znamená, že si našla to pojmu myslí. Když se to zasekne, tak je to... není. Cesta není, no. Celá mentální proces. Že tam je někdy i takový jako chvílema zmar, jako, tak co teda, jako, to má takhle smysl? Super, takže ego nedostalo náš rád, takže si můžeš gratulovat. V bytí žádný zmar není, to je zmar ega. Takže nic jako, jo, tady z toho neklapne. Zázně nic. Forever happy, nic. Jenom se na to nechytit.
nesnažit se to vypnout. Myslím, že jak tady to zaznělo o tom, že to musí přece přes tu mysl projít, protože vlastně v minulosti si myslím, že se hodně operovalo s termínem, že to ego musíme rozpustit. No a to je pěkná mokačka, jako rozpustit ego. A to teda nemusíme. No to nemusíme. Protože žádné není. Co to jako čím se budeme bavit? Máme se jako To bylo tolik zábavy, ale to je pravda. Si vemte, kolik času jste třeba strávili nad různými duchovními technikami, videí, knížkami, kolik zábavy v tom bylo. A mělo to svůj nějaký nevyřčený, nepojmenovaný smysl často. Někdy pojmenovaný. A teď jako nic. Mne teraz napadla taká pekná príhoda, mám jednu kamarátku. Rada tiež prechádzala nejakou technikami, okrem iného počúvala výklady kariéry. Ja som mala karty doma, vykladacie, všelijaké a ako jedného dňa som to všetko zbalila. Dve veľké krabice toho boli, nielen kariéra, ale knihy, všetko išlo. Tak nech si vybere, kto chce a tie karty, že ona by si ich zobrala, tak som ich teda dala. Že však ona mi nejako možno, neviem čo, zapla, hovorím, dobre, sa pobav. No a jak šiel čas, ono to začalo niekedy po tých Tatrách, ja som ju tak jemne naviedla na teba, alebo spomínala som ťa, hej, že teda bola som, počúvala som, je mi tak, zdieľali sme. Tak nejak, tak sa chytila a už je u teba v tej členskej sekcii. Dostaneš bodě. No a naposledy dostala sa k tomu, že vytiahla karty, že sa ide s nimi teda trošku pobaviť, no a nič. Karty odložila pekne do kúta. Takže takto, ale to ide samo. No, to odpadá. Ona pred mesiacom chcela karty a po mesiaci už nechcela. A to by jedna Zúza s jednou hlavou neurobila. No. No, a kdyby to bylo hlavou, tak se k tomu ještě vrátit třeba, nebo no, tak jasně. No, ale tak je to ale už takhle tam moc to dlouho přesně, neudrží. to pak prostě jenom člověka nepouští, no. Jako kdyby mu to přestane dávat význam, nebo prostě to přestane zajímat úplně. No, to je tak s lidma, s činnostma, prostě ne, jako kdyby nemůžeš jinak vlastně. Pokud je tam snaha, tak nic, tak se cyklíš a nezbavíš se. No, ale krásně tady vylezlo to takové společné téma, tady tak vevodí to, ta snaha. Nemůžu pustit snahu, nemůžu jako, a čím se budu bavit, no? A právě do toho pole, které se tam neřáďuje, se krásně začne vlívat to, čím se ta přítomnost baví, ale je to jiná zábava. Není to ta vzrušující zábava, ale je to ta plná zábava. Jo? Je to ta tvorba. A ja som zistila dokonca ešte aj to, že postupne ja v podstate už neriešim, čo robím. Alebo čo idem robiť, vieš? Všetko ma baví. Je to plné, všetko je plné. Všetko ma baví. Je mi to jedno v podstate, čo robím, keď to robím. Přesně. Přesně. No a samo se to i fázuje. Jo? Jedno je klid, jedno je práce, jedno je tohle. Samo se to prostě celé jako tvoří. Pořád v té rovnováze. Ten môj kamoš Samo, ten je dobrý. Jaký kamoš Samo? No Samo. Samo, jo, Samo. Samo to zařídí. Tento Samo. Necháme to na Sama. Hej, to ma baví. Bezva. Já dneska vnímám, že i po té cestě, že bychom to mohli v tichu takhle nechat doznít. Takže zase jenom stočíme pozornost na to, co tady pořád je, čím jsme.
Nejsme v klidu a v tichu, ale jsme klidem, tichem. Mysl může tam posílat i myšlenky klidně, je to jedno. Nikdo s ním nic nedělá, nechá je být svobodně, nikdo nemanipuluje. Si tam žijou svým životem. Prostor klidu, lásky. Může se stát, že něčí mysl nepobrala i v odporu s něčím, co se tady řeklo, nebo jak se to řeklo. Může se to přes noc trošinku různě projevovat, takže jenom si to dovolte nechat všechno procházet. I různé naštvanosti, nebo nepochopení, nebo nevím, jak to je, nebo co to mele. Cokoliv, dovolte si to, ať to prochází. Mysli. Tak jo, tak krásný večer, odpočinte si. A zítra je nabídka, je možnost